tak pokrk, já jsem nikdy nepochopila. Já jsem nikdy nevěděla, co je jako víc. Hrajete džin? Že potřebujete právě to, co teď vyhodí. Takže zrovna tuhle vám nedám. A co třeba? Tahle ta, co? Tak tahle, vele. No. Tahle by úplně stačilo. Džin. To je ono. Džin. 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 Já nevím, co mám říct, no co mám říct? Ne, abyste na mě zase křičeli. Já tady sedím. Hraju karty. Jako vy. Jo, máte co? Máte říct? Ukažte! One, two, three o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock.